dneska se přiznám teda, že už jsem natáčela jedno video, to bylo na tuhle automatickou kulmu, se kterou mám teda teď udělaný vlnky, tak na to určitě taky mrkněte. Ale hlavně bych se teda teď chtěla věnovat problematice fejkových přípravků. Jo, tady vidíte, že držím v ruce Gestil, tak si říkáte, jako že by i Gestil Wonder nebo libíčí koule se mohly jako taky vyrábět fejkový. Ale věřte nebo ne, ale opravdu jsem se s tím setkala. Jo. Ona tak jako celkově problematika těch fejkových přípravků si myslím, že je docela dneska rozsáhlá, prostě, že to je dneska docela problém. A musím říct, dlouho jsem se setkávala s tím, že se prodávaly akorát třeba fejkový kerastásy. Jo. Nebo i, přiznám se, měla jsem zažitý to, že se prostě dělají fejkový akorát přípravky, které jsou drahý. To znamená, že třeba konkrétně ten kerastás. Jo, a v podstatě teda i jiný třeba přípravky v téhle cenové kategorii. Ale s tím kerastásem jsem se docela setkávala. No ale teď se mi tady sešly i tyhle Gestily, jo. A v podstatě, když vám takhle ukážu oba dva, tak nepoznáte rozdíl. Ale věřte mi nebo ne, jeden Gestil je fejkový, jeden je normálně pravý. A dala jsem si opravdu práci, že jsem koukala na texty, tady prostě, co je tu všechno napsáno, jestli je tam nějaký rozdíl v něčem. A opravdu jsem tam žádný rozdíl nenašla. Tady prostě ve složení je napsáno úplně to samý. Oba dva vypadají úplně stejně, ale jeden zkrátka a jednoduše prostě musí být fejkovej. A řeknu vám teda, který a proč. Jo. Tenhle ten Gestil, ten je teda úplně novej a ten je teda pravej. Jo. Takhle, když vám ho ukážu, tak skoro vůbec neteče. Jo, je opravdu docela takovej tuhej. A tak to má být. Jo, opravdu prostě ideální Gestil je takovej, který prostě tak nějak jako nakloníte, ale opravdu nevyteče. Jo, se skoro teda i bojím, protože jsem to teda nikdy nedělala. Ale no ne, opravdu nevyteče. A takhle má opravdu ten Gestil Wonder normálně vypadat. Nevyteče. Opravdu nevyteče. No a právě zhruba tak, já nevím, před týdnem, před 14 dněma, tak jsem taky objednávala nějaký Gestily, ale teda přiznám se jenom pár. A ty jsem právě takhle otevřela a zdály se mi takový řidší. A když jsem se o tom takhle bavila s víc lidma a mluvili jsme třeba, já nevím, i o těch fejkových kerastásech, tak mi prostě nevyplynulo nic jiného než to, že prostě jsem ty Gestily koupila fejkový. Jo. Samozřejmě já tady teda i prodávám tady ty Gestily, ale když jsem zjistila, že teda tyhle jsou špatný, tak jsem si je normálně dala do zádu a stejně prostě tady ty vlasy meju. Myslím, že ty vlasy prostě k prodloužení. A tam jako je víceméně jedno, co na to použiju, protože prostě tady meju kila vlasů. A tam prostě dejme tomu, že na tom tolik nezáleží a zase nechci samozřejmě ty fejkový Gestily prodávat, když to tak. No ale teď vám ukážu teda ten fejkový. Ten už mám teda tady v podstatě poslední, takže už je i načatej. A jak říkám, meju s nima teda ty culíky. Tak ten je úplně takhle prostě řídkej. Jo, ten opravdu ani nemůžu náhnout, protože to by hnedka prostě vyteklo. Jo, a vlastně už jak byl prostě plnej, tak
stačilo jenom lehce nahnout a už by prostě vytek. Jo. Takže to bych řekla, že takovýhle rozdíl pozná i laik. Jak říkám, na regeneraci vlastně takovýchhle chculíků, který prostě denně meju a kterých denně meju opravdu hromadu, tak mi to bohatě postačí. Jo, tak to jsou už jeho přírodní vlasy. Ale nechci samozřejmě prodávat, že žádný takovýhle fejkový přípravky. No. A jak už jsem říkala, laik pozná už jenom podle toho, že ten fejkový gestil opravdu takhle teče. Ale nechá se to poznat i podle pachu. Jo. Takový ten opravdu pravý gestil, tak smrdí jako taková ta stařičká pěna na holení, co ji používali naši dědečkové, jo, s takovou tou štětkou, takový ten kelímek, tak takhle smrdí ten gestil Wonder. A oni teda smrdí podobně, ale ten pravej bych řekla, že má tu vůni ještě takovou jako výraznější nebo takovou jako víc chlapskou, jo. A ten fejkovej, tak ten bych řekla, že tu vůni nemá takovou intenzivní a takovou jako spíš, no prostě naředěnou nějakým jiným přípravkem, prostě, který už nemá takovouhle specifickou vůni, jo. Ale jako ten rozdíl je minimální, jo, to zase neříkám. A pak teda, co se týče těch barev, tak bych řekla, že ten naředěnější je takovej bělejší, jo. Ale jak říkám, pokud nemáte vyloženě vedle sebe dva, kdy vidíte i cítíte, že teda každý je trošičku jiný, tak bych řekla, že v tomhle ohledu se to až tak jako rozeznat nedá. Ale zkrátka teda ten fejkovej, tak je prostě takový bělejší, takový krémovější, jo? Že někdo by i řekl, ten má tu strukturu takovou jako lepší, ale není to tak, jo? Jako, když si vemu, tak myslím si, že ten pravej bych musela snad zředit, já nevím, po půlku vodou, aby byl takhle prostě tekutý jako ten druhý, jo. Takže jako podle mě to někdo teda docela slušně takhle šíří, no. A proto teda jsem vás chtěla takhle varovat, jo. I když v podstatě mě je jasný, že se mě jakoby budete ptát, no tak teda kde mám kupovat teda ty pravý a kde si mám dát bacha, že prodávají ty fejkový, jo. Ale to je taky hrozná otázka, protože jsem se setkala i s tím, že na docela jako osvědčených kadeřnických e-shopech taky prodávali teda fejkový, ať už ty gestely, tak bohužel i ty kerastásy. A akorát, že teda pokud je to nějaký takhle docela osvědčený e-shop, tak aspoň, že jsou takový, že vám to prostě vymění, že vám v podstatě uznají reklamaci, jo. S tím jsem se takhle jako setkala, že aspoň jako tak, jo. Ale každopádně taky z toho nejsem nadšená a v podstatě ani neumím dát jako radu, jo, kupujte to tam a nekupujte to tam, jo. Protože bych řekla, že sama jsem v tomhle tom docela jako nalítla, nebo prostě, jak bych to řekla, nalítla. Ještě vám teda pořádně ukážu, aspoň teda tu strukturu, že tady vidíte ten fejkovej, jak teče. Já jsem si sem teda takhle jako vzala i lžičky, aby to bylo takový jako názornější. Takže jako on má takhle tu strukturu jako pěknou, jo. I vidíte, jako není to úplně řídký, jo. Není to zase, že si ten gestel koupíte a má konzistenci jako nějaký šampon třeba, jo. To zase, to si myslím, že to už by byl úplný extrém, jo.
On jako přeci jen je takový jako hustější, hutnější, jo. Ale prostě důležitý je, že prostě teče, jo. A ten pravý gestil, ten prostě takhle neteče, jo. No a já si schválně teda hrábnu i do toho dobrýho, ten je teda úplně novej, ten do toho zatím nikdo nehrál, ten je úplně nenačatej. Ale zkusím do něj teda schválně hrábnout, takhle, abyste viděli i tu strukturu, jo. No, a to vidím, to je úplně, ale úplně něco jiného, jo. To opravdu, to takhle úplně drží tvar. Jo, ta struktura jakoby není taková až krémová, ta je spíš taková jako tuhejší, jo, ale prostě to je ono, jo, to je ono a takhle to má opravdu vypadat, no. Protože jako pokud by, dejme tomu, někdo z toho chtěl udělat opravdu takovou jako krémovější konzistenci, tak už si to můžeš jo naředit sám doma, jo. No, ale tohle, to je opravdu vončo, no. To je opravdu vončo. No, tam úplně drží ta lžička, to je paráda, no. A tady zase, když vám do ruky tenhle, tak ten takhle na té žičce ani nedrží, no. A je opravdu takovej bělejší a ta vůně je prostě taková jako naředěnější něčím takovým jako jo, možná, že to je naředěný ne třeba vodou, ale nějakým třeba levným kondicionérem nebo prostě něco takového z toho možná cítím. Takže takhle opravdu má vypadat teda ten pravý a nefalšovaný gestel Wonderno. Nebo libíčí koule. A já vím, že si teďko určitě říkáte, no tak kde mám teda kupovat ty pravý přípravky a kde zase naopak teda nenakupovat, jo. A tohle se přiznám, že je teda i pro mě docela voříšek a docela těžká otázka. Ale jako takovou radu bych asi dala, že určitě spíš nějaký každopádně ověřený e-shopy, ale zase neříkám, já jsem jako nikdy taky nenakupovala z nějakých úplně neověřených e-shopů, taky se mi teda tohle stalo. Ale aspoň teda mám zkušenost takovou, že takový ty ověřenější e-shopy, tak vám to vyreklamujou, vymění nebo vrátí peníze. Takže co třeba vím, i takhle od kolegy, co měl zkušenost takhle s Kerastásem, tak u těch Kerastásů teda si myslím, že je to teda i běžnější, jo, protože i se přiznám, že třeba hodně klientek třeba říká, že jim Kerastás nevyhovoval. Jo, tak se tak jako doptávám a většinou buď zjistím, že měli nevhodnou řadu na svoje vlasy, protože tam je to řazení nebo třídění těch přípravků takový specifický, takže že prostě si něco koupili tak jako namátkou a prostě nezvolili zrovna úplně tu řadu, která by jim na ty vlasy nejlíp vyhovovala. A pak právě bylo to, že měli ten přípravek fejkovej, jo. Právě kolega, co s tímhle měl zkušenost, tak prostě kupoval si vždycky ten svůj Kerastás, co měl osvědčený. A když mu prostě potom přišel takovej, který měl jako jinou taky tu konzistenci, no tak taky zjistil, že je fejkovej, hodil jim to tam na hlavu a samozřejmě mu to vyměnili, jo. Takže tohle je fakt takový, ale řekla bych, že problém, prostě vyloženě problém. A jako takovou univerzální radu můžu dát jedině doptávat se, vyptávat a tím pádem teda se snažit nakoupit dobře a když už teda by se něco takového stalo, tak mít tu možnost teda to vrátit nebo vyměnit, jo. Ale jsem ráda, že jsem na ten problém mohla aspoň teda takhle upozornit, protože si myslím, že
to problém teda je a když se o tom bude vědět, tak třeba se nám společně podaří tohle trošku jako eliminovat, no. Tak jo, no. Tak se mějte zatím moc hezky a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa.